Dámy a pánové, naším dalším hostem je Marie Pojkarová. Marie Pojkarová, která se stala vlastně takovou internetovou celebritou, dá se říct? No, dá se říct, ale nechápu, proč jsem se jí stala, jo. Já jsem o to nějak ani nebojovala jsem o to, jo. Čili my tady máme prostě z toho ukázku. Ano. Je to vlastně díky té písničce, která je na YouTube, Pejskové se koušou, ano. A tady to máme, Pejskové se koušou. Tak to jste mě překvapili, to je milý, směs, to je milý. Ale do parku jít. Jak se pejsci koušou, pejskové se koušou, a žádnej není zlej, převádějí zvoušou, jenom tak dovádějí, pejskové se koušou, jak jim mám přát, pojdou velkou zvoušou, a jeden psík je král, a vyhrá všechny pejsky. A bejde na svůj klín, na svět se dívej zvejšky a nezapomeň, že svůj cín. Tak tohle je taková něžná písnička. Davide, prosím tě, přines mě iPad. Já pak jsem tam našel ještě jednu, to je hrubší, k tomu bychom se dostali za chvíli, až mě David přinese na to přehrávadlo. Ale jak byste se k tomu dostala, že jste si to takhle složila, nebo byste si vlastně tu melodii jste si sehnala, ne? Tu melodii jsem si převzala z anglického originálu Poetry in Motion a dala jsem si k tomu právě tenhle text, protože ono to bylo úplná náhoda, protože před 15 lety jsme měli pejska a kluk s ním šel ven a toho pejska zjelo auto. No a mě pořád prosil, ať něco složím, jo. Pro něj jako počkejte, prostě, jste říkala, to bylo před 15 lety? Před 15 lety, a 15 let jste si dal jako přestávku? No tady šlo o to, že to leželo 5 let v šuplíku, nikdo s tím nic nedělal. Pak jsem prostě se seznámila s Karlem Wagnerem, tu písničku jsem mu předložila, takže ji dal na desku. Jo, tu jsem tady dokonce sebou vzala. No počkejte, já tady mám trošku jiný kalibr váš. Ano. Jo, chrápání. No vám ukážu, vy už víte, o co jde. Ano, ano. Poslouchat to tvý chrápání, až toho mám hochu právě akorát. To je taková legranda, jo? No. Já občas právě skládám takovýhle písničky, protože to jsem vlastně vymyslela na mýho bývalýho manžela, který hrozně chrápal. Já vím, ale tak no, já tak to budu přehrát Ústavu genderových studií. Si to není v rozporu v základní listinu práv a svobod. A ještě jak to pokračuje? Já jsem tam dala takovýho prostě bezdomovce, jako, aby to vypadalo. Každopádně mám kvůli tomu. A teď tam je ten chlap. No ano, a ten musí chrápat do toho. No ten vypadá, že nějaký pod lékama nebo pod injekce. Já jsem vybrala prostě takovýho týpka, aby to bylo a byl takový tam zajímavý. Dobrovolně, věděl o tom, že věděl tam o tom, no. Byl tam dobrovolně. A tady se furt tlachá o té rovnoprávnosti žena mužů a tohle se vám zdá jako rovnoprávný vůči mužům? Já si myslím, že jo. Tak já za to nemůžu, že muži chrápou. Proč se snad spal právě sem? Zpíváte. No protože jsme spolu žili, tak jsem mu právě chtěla tím sdělit, proč se nadspal právě jako ke mně, ano. S tím chrápáním. Vy partnerovi, s kterým jste žila, jste dávala najevo, že se tam nadspal k vám? No a ne, to... tak tohle to je jenom v písnice, tak to je jasný, že partnerovi bych to asi nemohla říkat, ale v té písnice jsem to prostě... No ono nás taky rozdělilo, nejenom to chrápání, ale jiné věci nás rozdělily. Ale vy máte zvláštní smysl pro humor, jako, to je zajímavý, ale opravdu mě zaujalo, tohle si dovolit vůči ženám, tak se to vyšetřuje možná u ústavního soudu, ale vůči mužům to jde, tady ta rovnost pohlaví úplně zahučila někam teda do vašich songů. To určitě, no, to jako zahučila. Ne, ale vymýšlím i jiný písničky, jako, nemusíte se obávat, že bych vymýšlela jenom takovýhle hrozný věci, já vymyslím kolikrát i takový jemný věci, něžný. No tak to jsem viděl na těch štěňátkách, ale... Já jsem pak vymyslela třeba písničku, něco o mámě, pro dcerušku, Karel a takovýhle skladby prostě. Karel je jako nějaká něžná skladba? Ne, to bylo převzatý zase z anglického originálu O Carol,
A já jsem tomu dala název Karel, protože já si píšu texty sama všechny. Český texty sama dělám. A vy žijete s Karlem nějakým? Ne, nežiju, ale asi budu žít s někým možná podobným třeba jednou. Člověk nikdy neví. Teď žiju s Jirkou, teda ne s Karlem, ale... Čili můžeme čekat... Ale na Jirku prostě, i kdybych to jako dělala na Jirku, tak to se tam nehodilo prostě to slovo. A Jirkovi nevadí, Karel, že se to jmenuje Karel? Ne, nevadí, je to úplně šumafuk. No jo, ale tak ty Štěňátka mají ohromný úspěch, že jo, to vyjde na CDčku. No vůbec jsem to jako nepochopila, ono už to vyšlo, já jsem vám to právě přinesla. Jedna taková krásná... Vidět, že ta krásná, pop music se tady taky zvedá super, ze země pomalu. Firma. No. Já takhle před půl rokem jsem se bavila s přítelem a s mojí dcerou Petrou. To byl někdo před Jirkou jako ještě? Ne, to byl právě ten Jirka. To už byl Jirka, to jste začínali? To, my už jsme spolu 8 let. No, vy jste spolu 8 let. Takže že spolu mluvíte půl, ještě? No, mluvíme ještě, no pořád ještě to jde. O těch věcech. Tak mi právě Jirka řekl, Helice, ty máš takový jako super hlas, každý to říká, ty s tím nic neděláš, jsi taková neprůbojná, tak já s tím něco musím udělat. A říkám, a co s tím jako chceš dělat? No musíš taky pro nějaký vystoupení a tohle. No. Říkám, a to mám jako chodit od hospody k hospodě, od restaurace k restauraci a jako prosit někoho, aby mě vůbec někam vzal zpívat. A on říká, ne, to prý se udělá jinak, já prý to dám na internet. No. A to prý je velká síla, tam prý by si se mohla zviditelnit. No. Já tomu nevěřila. Já říkám, ne, já tomu nevěřím, to nedělej. Ne, a právě ta dcera Petra taky mi říkala, ne, maminko, musíme to tam dát, tak. Jo. Tak takže to tam dali. Prostě dali to na YouTube, na stream. A já jsem tomu vůbec nevěřila, prostě za týden to vyvolalo takový skandál. Jo, že jsem co se, jak se to projevilo? Jako vy jste byla doma, najednou mě zavolal? Ano, ne, to vůbec nikdo nevolal, tam psali diskuze. Já jsem se na to podívala a já nemohla týden spát, protože tam mi psali takové věci jako, paní, vy jste, máte z ostudy kabát, choďte kanálama, aby vás nikdo nepoznal. Kdybyste měla děti, tak by vám je měli odebrat, protože to... No, a nebo mi tam prostě řekl takový týpek, mi tam napsal, víte co, vy byste si měla chytit za ruku se Zdeňkem Srstkou, a protože jste oba magoři a měli byste jít zpívat prej do psích kotců. No. Jak si to dobře pamatujete, ty svinstva? No, protože jsem si to prostě přečetla. Já jsem s toho nespala, tak se mi to dobře jako pamatuje, že když vás něco šokuje, tak si to pak zapamatujete. A taky mi šokovalo třeba další diskuze, tam psal člověk nějaký, že prej paní, musíte jít do psychiatrické léčebny Bohnice. Já ani nevěděla, kde to je, on mi tam napsal Ústavní 91. Tak no, opravdu no. Takže já jsem byla úplně zhusnená. Pak ještě mi tam napsali, paní, na vás ještě lidstvo není připraveno. Takže na vás není připraveno, tak musíte zkusit Hollywood, mi řekli. Takovýhle věci, já jsem z toho byla úplně v těžkém šoku. To já jsem taky v šoku. No to není všechno, tam to jako pokračovalo. A nejhorší, nejhorší rána pro mě byla, když mi napsal jeden člověk, paní by měla točit animal porno. Tak to jsem byla naprostým šoku teda. Já říkám, tak to už je možný, co už by člověk měl teda dělat, jo. A pak mi řekli, prosím vás, kupte si něco, aby vás nikdo nepoznal. Já říkám, no protože musíte chodit podél zdi, protože až se dostanete na ulici, někdo vás za to zastřelí. A za trest smrti mám, ještě mi nabízeli jako trest smrti, protože prej ty pejsky týrám. Já nevím, jako co tam je za týrání, já to nechápu, já jsem s těma přece nic neudělala. Já je přece netýrám, že jo. Ale oni chtěli vás zabít za to, že jste týrala pejsky? Ano, tam mě napsali, že si zasloužím trest smrti a jeden mi tam dokonce napsal, že si kdybych byla chlapem, takže by mě totálně vykastroval, ale že jsem ženská a jelikož nemám co k vykastrování, tak ať jdu do plynu. Vám napsal. Ano, napsal to tam. A teď právě, ještě mi tady tohleto, já vám něco ukážu, jo. No. Já už jsem se pak začala bát, tak jsem chodila podél zdi a pořídila jsem si brýle, aby mě nikdo nepoznal. No, tak jste chodila po ulici. Tak jsem chodila po ulici. A měla jste pocit, že jste v bezpečí. Jak... No, ale fakt ono to funguje totiž, to jsou brýle. Zkuste si je, zkuste si, ty jsou skvělý. Bylo by to řešení. To je krásný. Teda mám ale slušej, pane Krausi, to je úplně super. Oni mají hezčí oči, ano, než ty moje, že? Ne, ale sedím vám to. No, ale tak, kdyby se na tom dohodli tady víc lidí, že bychom to nosili hromadně, tak by to tak mohlo fungovat. Tak by to bylo úplně skvělý, no. Že jo? Já jsem vám přinesla ještě jednu takovou rekvizitu. Mně se totiž úžasně líbilo, jak jste byl v tom Československo má talent. Aha. A jak jste tam, jako porodce, jak jste obdivoval ty zpěváky, jaký jste měl k tomu krásný vztah, jo. A jak se vám líbil, Štěňátku. Ano, a jak se vám líbil, jak se vám líbil ten kouzelník? No, ten Richard Nedvěd. No a já jsem vám přinesla takovou rekvizitu.
Jste vám, hodná to vám daruji, abych ráda, abyste to odevřel. To bylo něco, to bylo něco podobného. Asi, že jo. Čertík to vloženě není, ale... Já, šťastná, že jo. Tak to je pro vás. Tady ještě jedna deska, to je druhá deska, která se jmenuje Zlomené city. To se jmenuje Zlomené city? Ano, protože jdete do takových téma. Mě totiž v 97. roce jsme se rozvedli s bývalým, s ex-manželem, jo. Takže já jsem vlastně to, co jsem psala, ty texty, tak byly strašně srdcerivný a to je z té doby? Smutný. A to je z té doby. To je z té doby. Vlastně z té doby bylo tohle. To bylo no tady smutný, tohle, no. Tady je a potom Karel, ještě to hele. Přetrvávalo. Tady je ten Karel, no. Čekejte, jako. Cyan Blood. Cyan Blood, no zase tak to jsem nenapsala já. Zase máte takovou útočnost sobě na ty chlapy no, trošku. No, to Cyan Blood, to jsem nevymyslela já, tohle je jediná písnička. Velký flám. Velký flám, to je moje vlastní hudba i text. Já mám dej mi. Já mám i vlastní. Dej mi, no. Ale to není jako dej mi, co vy myslíte, to je něco jiného. Jak vy víte, co já myslím? No to je takový dvojsmyslný, ale člověk si to ne, může třeba domyslet. Ne, pro mě to je dej mi lásku, jako. Já měla smůlu na chlapy. Jo. Ten první byl takový supničkář. Jo. Jo, a když už jsem ho potom načapala třikrát, tak supničkář padnul na vás. Se rozvedli, no. A jak supničkář mohl padnout na vás? Rovno? Já nevím, já mám prostě takovou smůlu, že to nějak neprokouknu dopředu. A že on neprokoukne, že se k vám nehodí. No, to neprokouknul teda, to je fakt. Čili vy jste měla smůlu, první byl sukničkář? Ano, druhý byl pan podnikatel, ale ten byl jako skvělý, protože to jsme si rozuměli, my jsme jo. byli takový super duo, protože jsme oba jsme byli podnikaví, tak jsme spolu vydělali nějaký ty peníze, no, takže no. dneska se máme docela dobře. Tak vy jste rentěři, ne? Ano, jak to víte, vidíte, vy víte všechno, pane Krause, vy jste si všechno skoro zjistil. Všecko, ale rentěři znám všechny. Marie Pojkarová. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady v divadle Ponec nebo u televizních obrazovek a pokud se budete dívat, bude to hodně prima.